Znovu se vám představí MC Domy a MC Snaja. Jeden černý kluk hledal takhle šuk, jako když má šukář a mobilofon. Dal do kapsy love a už si to klope. Mimo ven z domu do centra metropole. Tamhle nebyl klub, spoustu divný klub. Kondy ale super, tak zaplatil vstup. Sotva došel k baru, pička. Já jsem pička. Začalo parketu, šlo na drink. Ožralý, jak když modřek padá nemetí. Co však přijde ani jeden z nich netuší. Ještě ani ráno a řekla mu ano. Šuk už byl jistý, už je zaděláno. A tak si tak jdou, už se ozucujou a na dlouhou noc se připravujou. Sotva dveře zavřou, už mulí péro, do postele vlezou. A jedou, jak to bylo dál, to už je jedno, protože to podstatný je, že tenhle černý kluk teď cípá na cečku, máme za jedinou mrdačku, je s tímhle klukem a ne. Jak to hodví po naučení, to doufám každý z vás chtěla ještě víc. I to mrdání, i něco stojí a nejvíc zaplatí, ten kdo se nebojí. A nejvíc zaplatí, ten kdo se nebojí. A nejvíc zaplatí, ten kdo se nebojí. Černá kronika je naše, když inu mrdáme na to, jaký budu následky činu. 20 do automatu, cena za tvůj život. Už neumím, tak čau lidi, fakt.